Radši jsem si měl ruce přerazit. Sedej. Ale já... Hele, já nemám čas na vybavování. Ne, ale... Práce mi stojím. Já... No tak, hubu. Fuj. Kolikrát mám říkat, že ke mně nemáte chodit, když jedete cibuli? My jsme měli jenom slanečka. No, to cítím a vidím. Ale... Hubu. No tak, ale... to jsem řekl. Ale... Tadyhle truhlář musel prodat dláta. Nemám pravdu? A? Jo? No jo. Měl jsem mu radši ruce zpřerážet. Ej. Pazdrát jeden. Ale ta stolička je dole. Jo. No to nevadí, ten by ti stejně vypadl. Jo. Tak ukáž. Tak dole. No co je? Já ti tady za jednu cenu opravím celou hubu a ty ještě prskáš. Ale ne, ta stolička je dole v maštali. Sklížil jsem ti ji a nalakoval. No jo, tak to máš teda smůlu, no. No, tak ukáž, odevři hubu. Vemem je všecky, když už seš tady.